Čau lidi, já vás zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes si řekneme něco o nejsledovanějším případu UFO v České republice. Hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za sdílení. Podpoříte tím mou tvorbu. Předem moc děkuji a užijte si tohle video. UFO, neboli neidentifikovatelný létající předmět, je jev, při kterém pozorovatel hlásí situaci, ve které spatřil na obloze předmět, jehož podstatu není schopen racionálně vysvětlit. Lidově je tento jev často označován jako pozorování létajících talířů či jiných zvláštních objektů. V dnešním videu vám povím o největším UFO případu, který se stal na území České republiky. Červenec 1987. V červenci roku 1987 popoledni dostala tříčlenná osádka vrtulníků v Božicích kapitán Čestmír Tesařík, nadporučík Ivan Pospíchal a nadporučík Milan Šero pokyn k pohotovostnímu letu na území poblíž hranic s Rakouskem u Vranova nad Dyjí. Po dosažení tohoto prostoru osádka obdržela rozkaz stoupat do výšky 2000 metrů. Vrtulník pronásledoval stříbrný předmět doutníkového tvaru, který byl dlouhý 10 až 15 metrů. Všechna svědectví pocházejí z ústního prohlášení výše zmíněné trojice. Záhadný incident nebyl nikdy vyřešen. Piloti museli ihned po incidentu zničit všechny záznamy. Podle pozdějších odhadů tak bylo učiněno, jelikož rozkazy, které dostali, nebyly správné. Další záhada na tomto případu je ta, že byla později odhadnuta rychlost UFO na 300 až 1800 km za hodinu. Což už je vysoce nadzvuková rychlost, přitom žádný zvukový třesk slyšet nebyl. Dodnes nevíme, zda to byla mimozemská vesmírná loď nebo supertajný špionážní letoun NATO. Dokážeme ale odhadnout účel, proč k nám přiletěl. Přiletěl totiž nad atomovými elektrárnami v Dukovanech a v Jaslovských Bohunicích. Citace z magazínu E15. Jedná se o slova Jaroslava Špačka, pilota a publicisty. Osádka si nejprve myslela, že naváděcí stanoviště navádí na mrak, který se jeví na obrazovce radaru jako cíl. Hlásili jim, cíl je od vrtulníku vzdálený 20 km. 15, 10, 8, 3, 2, miluj jste se 500 metrů vpravo a tak podobně. Osádka vrtulníku ale nic nezahlédla. Následovala další informace. Cíl přímo proti vám. Stále ale nebylo nic vidět, přestože vrtulník vylétl z oblačnosti. Když ze země ohlásili vzdálenost cíle 200 metrů, podíval se nadporučík Pospíchal nad sebe a vykulil oči. Nad ním proletěl v protisměru podivný tmavý předmět doutníkového tvaru. Stihnul jen říci do interkomu. Proletělo to nad námi, toč. Kapitán Tesařík otočil stroj a cíl uviděl i on. Snažil se ji sledovat. Na zemi podali hlášení, že cíl vidí a že vypadá jako letoun bez křídel. Ze země obdrželi pokyn zahájit palbu a letoun zničit. Chování stroje ale bylo velice zvláštní. Ačkoliv se jej vrtulník snažil sledovat a dostat jej do zaměřovače, nebylo to možné. Stroj vždy obratně změnil směr. Navíc střelba by stejně nebyla možná, protože se nacházeli přesně nad Vranovskou přehradou plnou lidí. Asi po 2 minutách vizuálního kontaktu letoun bez křídel opět zmizel v mraku a už ho nikdo nikdy nespatřil. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Do komentářů mi napište, co si o této kauze myslíte. Hoďte mi follow na Instagramu, odkaz máte v popisku. Dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za sdílení. Předem děkuji, tohle bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.